vypadá pěkný. Pěkný. Vidíš, že se směješ. Sundej si obličej. Co tam máš? Sundej si to, tam víc není. Sundej si to. Sundej si to, pak nebude vědět, jestli se směješ, to se nepočítá. Tak budeš pít furt. 6. To si dělal teda pěknej. Já se nikdy nesmím. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A nepil jsi jít na tom poličku náhodou? Naproti tobě. Naproti tobě. Takže dáme s kamerou. Kamera 5. Hej, Ne, vlastně, já ne. Hej, Eso, dej to. To nepoběží furt. Zaměr, Jedna. Říkám, že to je tvoje. 47. Když zarecituješ, píš. Pokud nepiješ ty. Už tady bylo, ne? Dneska se nám ne. Žlutá jede 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Co tam je? 42. Upadne jedna, tak pije. Takže nemáš od kostkou. Damčo. Vítku jsem taky viděl, že si. Kurva, vole! Napij se, teď se, sám na to jsem, sám sebe viděl, jak pije. Já bych se viděl teda, vole. Ještě to bude stříhat z toho. Další! Ažeš, vole. Jenom si hoďte. Ne, Ne, nepiješ. ne. Jsem že tak malinka, Ne. když si To jsou Co? Jo, Kája pije. Arriba. Kamu. Jsi obětí. Jo. Já to nechápu. Kdo hodí jedna pije, vole. Cítíš si prolej. Niky, Kabu, určitě, že Já má mám monopoli. škytavku. Kabu, Mája. 4 obětí. Kamu, jak chci dneska to? To je ale vrat. Ničo, ty máš ale slabý plivátko. Tak běžte kolik jako. Ano, ne! Zapal to. Zapáč. Hej! Nehoří, Davčo. Že píšel opálí, to ovládá. Ne. Jo, práce. Nebudu to vysvětlovat. To máš ne? Já to ani nedělala. No, jsi playboy, vole. Nic. Já už se to otočilo. Jo, dobře, tak jedíme, nech mě, vole, uchyláku jeden. Počkej, vole. Je Marťa? Kristina? Žeď. Jo, to je Pája. To není Kristina, ale no. Kaj. Co? To je Kája. Ježišmarja, to vypadá hodně uchylně. To je asi... Nevím. A tak S rumem. Počkej. Vole. Pája, kde jsi? Jo. Záhra Blair, víš, vole, že? To už známe. Ale hustěk. Jdeme pije, vole, Šáňo. Tak dáme kolotoč. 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 Ne, kolotoč, vyměna. Kolotoč. Zašlo to na tebe.
Tak já stojím, já už nikam nejedu. Jupi! Au! Zdrej, zdrej! Pajo, není tě vidět, Pajo! Co děláme? Uděláme. Nás vaký! Počkej. Počkej. Jak nemáš? Daj to mít. Se na mě podívejte aspoň. Dají. Ano. Ne? Točím. A nemají to záraz. Miláš! Vypadá dobře, jo. A když to uhaste, jo. 4, pojď, 5. Roztlačte mě. Co? Je to lepší jak v jednom. Tak tě nevidím. On má štít! Já s ním nehraju! Ta Paulista jde štítem. Ale já nemru. Taková brda. To je ono. Ty vole! Hej, to už je mnohem víc než předtím. Ty mají tečeš, vole. Ty buď nadrženej. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ty vole. Přežili jsme do dalšího roku. Počkej, já si chci napít, sorry. Vítejte v novém roce, děti. No, tady svoje. A tam je nad radnicí. Hej, jo, vidíme. Radnice, jo. Hustej. Počkej. Nevím kde. Jo, radnice. Bluetooth. To je krásný. Hej, to je parádní, ty vole. Hej, to je úplně, hlavně nad tou radnicou, ten je úplně velký, ty vole. Luxusní. Jasný novinou. Ty vole.
Pajo! Dej mi! Napísa! Dej mi to, jo! Dá tu vlašku zpátky. Dana! Tak pojď, ale chlape na mou hruď. Šťastnej nový. No, vidíš. Miláčku, Ani to nebylo. šťastný nový rok. To se mnou nechce nikdo líbat. Kdo mi dá pusu? Pusinku na čeličko Kdo chceš? mi dá pusu? Pusinku na čeličko. Já! Já! To je lásky, to je lásky. Nevadí, to je z lásky, že jo? Tam byl Počkej. Tak, no, a už to tam je. A dodal? To byla s jazyčkem. A to jsi ještě neviděla. Kdo další? Novoroční pusu chci vidět. Ne lásky do toho nového roku. Ještě ty stromy jsou fakt v prdeli, ty vole. To stojí za to. Děkuji. Čekám, ne? Já taky. Tam je trhala fialky dynamitu. Čo? Jak se s ním? Bradavičky. Hej ty vole, hej pa, já už se musím taky šáhnout. Ty jsi děvka. Prodejná, vole. Já se obávám, že to bude fotka celého Silvestru. Ty čo? Hej vole. On je tak sladký. Že... Hej, ta je bradavka, vole. Že úplně se to pořídí. Komu se to pořídí? Sedni.